Vojtěk se mi vlí, musím dát. Jo, tak jako. Já tam s kamerou. Ahoj, můžu představit do videa? Jak už jsem spolali, jo? Dneska letíš čelám, ne? Ne, ne, já nevím, já jsem dneska moc... Ať ta první desítka nám teče zase. Moc, no to nevadí, jako já jsem byl rád vadí, za... To až kurá, že jsi šel zezadu, já bych byl v první desítce. Já jsem byl rád jako za tu dvacítku, no, takže to určitě. Mi to stačí. Taky nikoli. No, to už nevím, nevím. Dneska bude velká konkurence. Pravda. Ahoj, budu se tě snažit držet, ale milost mi zbrhnu. To je o tebe nebylo vůbec fér. Musíš starší mu zapřít. Jo, já už budu tomu tento udělat. Já už nemůžu. Právě jenom. Je? Právě. Díky. Thank you.
Pojď, pojď. Já jsem to měl zpátky. Viděl jsem. Tady malem zasypal do země, vole. Kurtem, vole. Pojďme! Těle, je to kousek! Ukaž své dlouhé nohy! To je... Pojďme! Pojď, pojď, Michale, ukaž nám ten sprint! Pojď, pojď. Tak jak minule! Zasprintuj! Chudák. Pojď! Kolik čas? 53, 8 nebo 18 jsem měl já.